Takže čau lidi, zdravím vás z Minifilmfestu, jsme tady s Andy. Zdravíme všechny, kteří nepřišli, jo, hodně přicházejí, je to největší party roku. Probíhá teďka právě projekce finálových filmů, je to pecka, výborný filmy, a kdo nepřišli, tak promluvili. Tak pojďte ještě všichni, ještě máte možná. Ještě pořád můžete přijít. A bude afterparty, tak to bude divoký.